7 dní na Bali. O tomhle malém indonéském ostrově už slyšel skoro každý. Je to ale tak úžasný, jak všichni říkají. Nedávno jsme měli možnost tam na týden odletět, abychom našli odpověď. Ale posuďte sami. Hned první den jsme vyrazili na východ Bali a naše první zastávka byla vodní chrám Tirta Ganga. A tohle je vodní chrám, jmenuje se Tirta Ganga a je to jedno z nejznámějších míst na východním Bali, takže určitě se tady vyplatí přijet. A dneska je zrovna vodní na druhou, protože pěkně lije. Takže mám tady deštník svůj barevnej, pláštěnku nemám. Tím, že tady takhle prší, tak tady není až tolik lidí jak normálně, ale pořád je tady celkem narváno. Ale dají se takhle objevit i tyhle místa, které jsou celkem prázdný. No a tam v té hlavní části se dá normálně chodit skoro po vodě. Jsou tam takový jednotlivý kameny, po kterých se dá chodit a mezi nimi proplouvá desítky různých kaprů. Opravdu jsme se právě celkem ztratili a jedeme špatnou cestou a nedá se tady ani otočit. Planet Biru Villa. Hello, Planet Biru Villa. Hello, Planet Biru Villa. Planet Biru Villa. Tak konečně trochu divoký Bali. No tak jsme nakonec objevili tu naší vilu, potom jsme ji hledali. Za jednu noc tady jsme platili asi 1600 korun. Je to pro 4 lidi dohromady a začíná tady to s bazénem. Tady pak máme výhled a teď jdeme si udělat room tour do samotné vily. Přijdete sem a tady máte jednu ložnici, pak nahoře po schodech je ještě druhá. No a potom tady můžete vyjít na balkon a vychutnat si tenhle pohled na všechny rýžový pole. A když konečně na chvíli přestalo pršet, tak jsme ještě jeli večer trochu prozkoumat okolí. Dobré ráno, my už jsme na cestě na severní Bali do oblasti, která se jmenuje Munduk, kde se nachází obrovské množství vodopádů a džunglí rýžových polí, takže jdeme se na to podívat. A vítejte v Munduku, tohle je oblast na severu Bali. A aktuálně za mnou můžete vidět zajímavé místo, protože napravo i nalevo je jedno jezero. Po několika hodinách přestalo pršet, takže se dá na tyhle přírodní krásy podívat. A bez čeho se nemůže obejít žádná cesta na Bali, je návštěva nějakého vodopádu v džungli. Tohle je jeden z těch nejhezčích, vodopád Baniumala. Tak jo, takhle jsem musel zakrýt baťoch, aby úplně nezmoknul a opouštíme za deště tyhle vodopády, protože to fakt slejvá, tak se snažíme co nejrychleji utíct, abychom nebyli totálně mokrý. Ještě, že jsem vzal tenhle deštník jako. Právě máme asi 6:30 ráno. My jsme chtěli vyrazit za chvíli na takový zajímavý několikahodinový trek do džungle,
a pak se plavili po jezeře na kánoji. No ale bohužel je takováhle mlha, prší, takže to zatím nevypadá úplně reálně. No a my už jsme vešli do indonéské džungle. Konečně přestalo pršet, takže jdeme stále hloubš a hloubš. A museli jsme si dát takovej krém na nohy proti pijavicím, protože kvůli tomu, jak je tady ta deštivá sezóna, tak je jich tady fakt hodně. Takže už po nás lezla první pijavice. Dobrý den. No a tady se teď už fakt prodírám hustou džunglí. Pěkný, pěkný. Dobrý den, nashledanou. A teď jdeme na tuhle kánoji přeplavat jezero. No, takže právě plaveme uprostřed jezera na téhle domorodý kánoji. Vypadá jak nějaká 200 let stará, ale plave se na ní dobře, ještě jsme se nepotopili. A před chvílí jsme plavali mezi takovýma lotusama leknínama, vypadá to fakt mega pěkně. No a tamhle nahoře v té mlze na tom kopci, tam jsme ještě před chvílí chodili. Moje boty dopadly velice dobře. No a za chvíli dosedneme na pevninu na druhé straně jezera. A prosím pěkně, tohle je durian. Jsme byli na nákupu teďka a hned jak jsem tohle uviděl, tak jsem si řekl, že to musím mít. Tohle, přátelé, to je nejsmradlavější ovoce na světě. Jako, musím říct, že jako nesmrtí to vysloveně. Takže tady je durian. Asi nezbývá nic jiného, než ochutnat. Jako čekal jsem, já ani nevím, co jsem čekal, jako čekal jsem to asi horší, na druhou stranu není to žádná pochoutka teda, musím říct. Ale jako není to zase tak špatný, rozhodně to tak nesmrdí, možná to čerstvý ovoce by smrdělo víc. Takže na zdraví tady s durianem. Kdybych tu chuť měl popsat slovy klasika, tak je to mňam, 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 je to fresh, mám to rád, ale tohle... Je to hnusné. Je to zajímavé. To jako kdyby tam něco se zkazilo pod tím, tak No smrdí takové zhnilé. Už to cítím tu pachuť v puse teď. Ne, Asi musím vypláchnout. A právě se nacházím v jednom z nejvýznamnějších chrámů v severním Bali. Jmenuje se Uluwandanu Bratan. Pochází z 17. století a je to vlastně takový chrámový komplex, který se nachází na jezeře Bratan. Symbolizuje takovou důležitost vody tady na Bali, takže vypadá to fakt unikátně tady. Jeden z nejzajímavějších chrámů a určitě doporučuji sem zajet, pokud budete mít cestu na severní Bali.
A Bali je fakt proslulý množstvím rýžových polí, které se tady nacházejí. Vůbec asi ty nejznámější jsou v Ubudu na jihu Bali, ale kousek víc na sever. Už trochu méně známý jsou tyhle rýžové pole Jatu Village a jsou dokonce zapsány ve světovém dědictví UNESCO. Tady pořád místní ještě pracujou a tady v okolí jsou hory, které umocňují tu nádheru, tu krásu, která tady je. Takže fakt jako rýžové pole jsou topovka. Jestli chcete být milionářem, přijeďte do Indonésie. Já jsem si vybral pár milionů, asi 3 miliony a můžeme vyrazit. Nechci už další transakci, už mám milionů dost. No a tohle jsou asi ty vůbec nejznámější rýžové pole na celém Bali. Nacházejí se kousek vedle Ubudu, jmenují se Tegalalang a je to vlastně takový údolí dlouhý, který se táhne několik kilometrů. A na obou stranách roste milion rejže a tím údolím se dá projít, akorát jediný, co je takový zvláštní, co mě překvapilo, že vlastně tady není žádný nějaký konkrétní vchod, jak se tam dostat, ale spíš se tady jako dostává přes milion různých malých vchodů, různých kaváren a tak, takže člověk si musí vybrat ten správnej. Právě rozhodl jít tady na tuhle výbornou houpačku. Jedna z populárních věcí, co tady člověk musí udělat a budu se houpat tady 40 metrů nad rýžovým polem. Jdeme na to, snad nespadnu. No to je dobrý. A čekujte tenhle výhled. Já bych řekl, že topovka. Po ránu stráveným na rýžových polích bylo na čase, abychom navštívili místo v Ubudu, který vám můžu doporučit všema 10. A to je Sacred Monkey Forest neboli posvátný opičí les. Takže teďka jsme v hodně speciálním lese. Tohle je Monkey Forest, opičí les. A je to jedno asi z nejznámějších míst vůbec tady v Ubudu a na celém Bali. A tohle místo je fakt neskutečný, že jakmile se tady dostanete, tak vám tady je spousta chodníčků lesem a žije tady asi 1300 opic. Je to druh, který se jmenuje balíská dlouhoocasá opice. Makak to je. A tady prostě můžete jít a opice vás úplně skoro ignorujou. A to je prostě tak něco roztomilýho, ty opice. Takže opičí les, fakt se sem vyplatí přijít. Otvírá batoh a normálně
Dívá se, co tam máš. Počkej, ona ho otevřela. Skoro. Počkej. Zkoumá. Počkej, ona jde další sem opice. To je úplně v pohodě. Jako nic nedělá, jenom tak zkouší otvírat batoh. Zip sem otvírá, výborně. Teď počkej. Co mám dělat? Nic. Právě mám opici na zádech a snaží se mi otevřít baťoch. Dobrý den, pane opice. Co tam dělá? Počkej, ona otevřela baťoch, tam něco vyhodila ven. Dneska začínáme den v přístavu u Denpasaru, protože vyrážíme na ostrov asi hodinu jízdy lodí odsud, který se jmenuje Nusa Penida a na kterým se nacházejí místa, které jsou vůbec asi nejvíc spojované s celou Indonésií a s celým Bali. Takže tohle je naše poslední zastávka předtím, než opustíme Bali a pojedeme zpátky domů. A tohle je naše první zastávka tady na ostrově Nusa Penida. Jmenuje se to Broken Beach a je to takováhle strašně zvláštní zátoka, kam vtíká oceán. Je tady krásná modrá voda a vtíká to vlastně tady přes tenhle tunel. A vypadá to tady teda fakt pěkně. Bylo tady ale jedno místo, který jsem znal z různých fotek a videí už spoustu let. Nikdy jsem si ale nemyslel, že se tam někdy dostanu. Když jsem to najednou uviděl na vlastní oči, tak mi to připadalo jako sen. No přátelé, a za mnou můžete vidět asi vůbec nejikoničtější místo na celém Bali a vlastně v celé Indonésii. Pokud si někdy dáte do Google Bali, Indonésie, tak vám pravděpodobně vyběhne jako jedno z prvních tohle místo. Jmenuje se to Kelingking Beach. Je to vlastně tenhle jakoby útes ve tvaru dinosaura, proto se tomu taky občas říká T-Rex. A je to tahle nádherná pláž, ale spousta lidí, i já jsem si myslel, že to je na Bali, ale ve skutečnosti to je na jiném ostrůvku, právě Nusa Penida. A musíte sem ještě z přístavu, potom co sem dorazíte lodí, jet asi další hodinu, než sem dorazíte. Ale jako tohle stojí za to, tohle fakt jako je number one za celý trip tady na Bali, protože tohle je prostě nádhera. Dobré ráno, já vás zdravím z druhého dne tady na ostrově Nusa Penida. Zároveň to je vlastně náš poslední celý den tady v Indonésii. A aktuálně jsme se přesunuli ze západní části ostrova na východní. A tady jsme na druhém asi nejikoničtějším místě. Je to tohle místo, které se jmenuje Diamond Beach. Takže vlastně jmenuje se to úplně stejně jako pláž na Islandu, kde jsme byli minulý měsíc. Ale tady se nenacházejí žádný ledovce, ale je tady tahle nádhera v podobě pláže a útesu, který tady vedle ní jsou. Takže tohle je opět jedno z těch míst, který člověk musí navštívit, když je na tomhle ostrově.
Po cestě zpět do přístavu jsme stihli ještě navštívit buddhistický chrám Goagiri Putri, který je ale schovaný v obrovské jeskyni. Abyste mohli vstoupit dovnitř, musíte si obléct kus barevné bavlněné látky, takzvaný sarong. To je ideální pro klaustrofobiky tohle. Já se tady teďka musím plazit normálně, protože se tady nevejdu. A najednou jsme už seděli na lodi a tím nám našich 7 dní na Bali dospělo ke konci. A jak na mě Bali působilo? Příroda je tady nádherná a místní kultura, lidi a chrámy fascinující. Zároveň se z toho ale stalo už tak populární místo, že těch turistů je tady místy víc, než tenhle ostrov zvládne pojmout. Tak či tak jsem ale konečně pochopil, co všechny na tom Bali tak láká. Doufám, že se vám tohle cestovní video líbilo a já se na vás budu zase někde jinde ve světě brzo těšit na viděnou. Ahoj!